Tady spray, tady spray. Spray, jo. Je tam furt, je tam furt. Jo! Je moc, je moc. Jedno. Ne, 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 ne. Dobré, šurta. Je v té kama, bacha. Tady pořád vymýšlej brkule, vole. Kamo, ne, dojďte tady ty stěny, ty piče, jinak mě praskne kokot. Tady ke mně, ke mně, ke mně. Co tam máš? Tohle. Taura. Máme obe low, obe low, obe low. Jo, dobré. Tady, tady. Dostali, kámo. Já tam to metal, to metal. Na. Beru ho, beru ho. Buď se stavě, stav, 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 stav. Dobrý, já tě zvednu, fajčo. Tady je medkit, tady je medkit. Ticho, počkej, ticho. Já se nepušil. Já pošel, to je dobrá. Ještě jsme metal, ty pičo. To byl magaře, ale že dobrý, perujem, jo? Wait, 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 máš tady medkit. Já vím, já mám ještě tady medkity. Popni, všechno, popni. Našaka. Načili to, že? Co to nefok? Kamu, tady... Máš, že tam spravovat. Tady free kill, kamo, a to neviděl. Kamu, moc si ne, ty tu tady ty mrtky legit. Už budeme se prvat, jo, tak mi jde. Já si mám celé pad. Tam mám tady takhle. Mám dát nebo dáš? Čekaj, já tady mám ještě takhle box. Ale odsud. Dobrý. Tady, pojďte tady odsud, jo, někde. Je tam místo? Místo je, zatím je, zatím je. Tady je pet, tady je pet, tady je pet. Kde? Mně. Jo, kamo, ty pičo, jaký kok, chodili to je ty stěny. Dobrej, drží to. Totální fokus, totální úplný fokus. Pasi mi tady, ke mně. Lení, lení už, lení klidně, já si klidně lení. To na tebou, to na tebou přímo, healuj. Pasi tam někdo vzít, tam, dar, pust, klidně. Já jedu, já jedu. Já tam půjdu. Já ti dám atropak. Bacha, bacha. Není to naše. Bridge, bridge, bridge! Piče, říkám bridge. Dve? Já. Mám už poznávat, až nereplay to. Dobrý, žiju. Boxu, boxu. Nemůžem perfect, ale. Dobrá, to je. Nahoru, vypadni, vypadni. Jasně. Na to. Halo. What? Držím. Je to dobře. Moc se nepozat. To je jedno, to pednem aj tak, pednem aj tak, pednem. Ne, nepednem. Jo, pednem. Kamo, nebudu šetřit, pednem moc to. Tak, pojďte, ale jak. Prostě mám tam medkit. No, jako já to nepopnu, že jo. Tak to vem aspoň, teď aspoň. Ne? Nebo jo, možná? Nevím, zkus. To je nějaký... Ale mi synu hlavně. Tady pednem, pedu, pedu. Ne, on tam dal synu. Jsme... Kamo. Pedu. Dobré, dobré, dobré. Musi ne. Ty kokot, ty jak žiješ. Pozor na ten hajp, pozor na ten. U mě. Kde jste? Pusta si sekund, pusta si sekund. Já jsem sekund, dupám, dupám. Smeníš? Já tady chci, já tady chci. Pozor, dost věci není moje, dost věci není moje. Na mě pně pušet tým. Kámo. Ne, tak já jsem... Já tady chci, já tady chci. Kámo, co to máme? Skala, Rexire, Layer. To bylo kvíči toto. Děkám. Kur! Co Layer to tým, prosím. Ty pičo, ten dostal zase smažím. Aha, zapalili to vole. Já ho víš. Mám to tak rád? Mohl zase kávě. Máš ještě metky. Asi ho dej, asi ho dej, asi ho dej, asi ho dej, jako by to nechápeš. Já to dávám, si já, si já, si já. To je za matra, to je za matra. Pátka. Jo, nice, nice. Oh, needituj nic, full co nejvíc. 9 týmů, kámo. 9 týmů, 15 lidí, hodně toho, to mi ježíši za to. Pak no. To je bomba, dobře, to no. Můžu stavět. No, on nemůže, že on musí nějak stavět. Zrchu, zrchu. Dobrý. Tři building, tři building, tři building, tři building. Teď
bude top 5, kámo, bude top 5, počkej. Jo, to je huge, to je huge. Nice. Jecko mě, jecko. Nice, Lugrom. A musíš nahoru, ale musíš. To může, ne, to může vykapit, to může vykapit. Podebo, musíš. Nice. Tady je tvůj. Nemůžu přijít. Let's go. Matro, musíš stavět. No. Jo. Pojď. Proč to byl knock? Dobrý, nevadí. Jeden, dobrý klač. Proč to byl knock? Proč to byl fucking knock? Tak by tam byl padnul a v raně dal život. Hlava. To nedostal mi nějaké tam ještě. Prsar bajt dostal. Tady spray, prosím, triple, kam nějak, přijďte ke mně. Jedna. To je tři. Ale. Krak. No. Já, to zazaď. Kurva, kama, to jsem mohl jenom dát ten finish. To je brno. Máte někdo biga nebo snad dalšího třešku? Back. Padem. Jo, to určitě. No však, možná teď někdo padne jako u nás. No, jako u nás. Máme na jeden jenom pad? Jo. Kama, pojďte k tomu dropu, vezme ten drop a padem z toho, pojďte. Jo. Já dostanu, prostě snipe, když vyskakuju, vole. Jsme došli, vole. No, nevadí, já půjdem. Jo, běžte. Pusta, jo, pojď. Je. Tak tam třeba nesneš vekej, vole. Mhm, nepadlo přímo nic. Jako ani pad? No, jako pad padlo, že jo, padlo tam. Pedni. Tady je ultraha, pojďte dole, pojďte za mnou, jo, follow. Dropuj tam je dolů. Dobrý, já mám kill by 2 na ty sorbice ještě, kundě. Nice, tak je. Pojďte. Ty piče, tak to by jako bylo fully over, no, kdybych tam skočil. Proč není? Nice. Kamal, hned. Já bych proto šel, Kdybych tam boxli u toho, Jak kdyby. Kamo, hledejte hlavně pad, my nemáme pad jako. Já mám pad, jo. Jo, máš ještě? Aha, dobře. Já bych to high padnul late. Jo, určitě high pad. To jsme high. Kamo, čum, co tady děje, kamo? Máte někdo snipu? Jo, mám snipu, mám. Dívaj se po high. Koukám. Musíme padnout, jo? Budeme se padovat, no. Píčo, už jsem třeba. Je, sorry. Padám. Padu, počkej. Padu tady, jo? Jo. Yes. Crank, Máme tu dvě, Jo. To je
Zadal. Zadal. Trochu víš, trochu víš, trochu víš. Bacha na pet, bacha na pet, bacha na pet, to je důležitý opět někde. Je, vítá tam někdo, jo? Jo. Toho, toho, Survička, krev, krev, second eye, second eye, krev. Jo, vidím. Right. Fokusuj, fokusuj. Krev, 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 krev. Musíme jít výš, musíme jít výš. Ne, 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 vidí tam Mitra. Mám náboj, máš se náboj dole. Tady second eye, second eye dole. Náboj dole, kam se jde, pojď. Potřebuji, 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 yes. Splití mi boosta, splití mi. No. Oni mají ten, dole Mitra mají ten healomet. Tady, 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 tady. Já mám 4 flopry, já mám 4 flopry. Okej, okay, tak to potom nedropuj, nedropuj. Jo. Já to dokonek, no. Potřebuji nevala. Pičo. Já půjde, já půjde. Já jdu ještě víc. Přive dva, přive dva. Yes, yes. Vypadám dolů a pak se dá udělovat. Jo, Persi, buď nahoře jenom. Buď ultimate. Vej si matro, vej si matro. Takže... Dolů to, ne? Máš hodně matra, Persi? No, stavku, začalo, začalo. Buďte pojem in, na chvilku. Jo. Kolik máte matra, hoďte mě polovinu. Na spoty, spoty, spoty. Já jsem 60. Ne, to je old belt, to jsou old belt. Jo. Takže to? Nic, buď rady, buďte podem jen, jo? Jo, jděte, za chvíli. Už, už pojď, už pojď. Na, naště, naště. Já, dám, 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 dám. Ok, prvý vás. Jenom, že najít, kámo. On je schovaný tady úplně, ne? Je schovaný. Dobrý, Persi, běž do zóny, vypadni úplně. Běž úplně do zóny, pryč, Persi. Tak! Nice! Let's go, kámo. Fuck out, pussies. Já si myslím, že máme dost určitě. Pusťte pozor, jo, ty tady máš stěnu. Pozor, on tady nějak dal dřevo, on tady dal nějak sorvy. On již dal, by, již dal, on již dal. Já bych udělal takovej ten... Půjdeme jejich tarpem, půjdeme jejich tarpem. Jo, půjdeme jejich tarpem. Tak to mají ze dřeva, mám tam kde skvěle. Pojďte, jo? Jo. Půjdem na dně? Asi jo. Bacha, na dna má někdo, bacha. A tady, jo, tady, jo, tady, jo, tady, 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 tady. Tady máme zónu, tady už máme zónu. No tady čilám, tady čilám, jest, tady čilám. My musíme pernout na ten high. Jo, teďka to neřeš, teďka to neřeš. Hej, možná ke mně, možná podkopat. Já nemám náboje, kamo. Jaká, máme smgčka. Můžem. Máte smgčka? Pojďte. Já jsem dostal, halo, já jsem dostal totální laser do píči. Od koho? Nevím, kurva. No, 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 tady máš metky. Dobrý, máme jenom míst, mrdejte. Bega. No mám je, my zvládneme, ale my na to máme, vole, jako matro. Jako ten hive trick ustavíš, vole, já bych prostě počkal do hive. No jo, ale to bude si bude vůbec příležitost si vzít. No, asi tak, jako. Jako nám nic jiného se nezbývá, vole. No, jako zbývá, jako zatím jo, třeba nám vyjde mu věka. No, můžeme prostě jít na refresher na long round, no. Uvidíme, jak to vyjde. Jako záleží, co se bude dělat. Záleží, co tam bude vycházet z zóny, jo. Jestli tam teďka vyjde dobrá, tak bych klidně šel i pěšky, protože máme tarp. No. Tak bohužel no. Tak a jako to, že padneme jako tuhle movingu určitě nebereme high, jo. To je nejvíc. To ne, to ne, to určitě ne, to určitě no. Ne. Spíš, teďka bych zkusil, jestli tady tím nepadnou nad nama, vole, zkusit padnout s nima. Okay. Když se třeba můžeme tanknout zónu jeden hit, prostě když nepadnou, že jo. Určitě. Hej, počkej, buďte ready nahoru, jo, připravte se tak, že jdete nahoru, vole. Oni tam mají ultimate high úplně. Připravte se, že pěnou. Ticho. Co? Musíte padnout, musíte padnout. Jo. Tady, tady. Jsem dole, dole. Jako, já jsem dostal ten nazor. Pojďme low, tady, tady, já jsem dole. Dám metky. Začalo napravovat někde refresh. Pustá tě hodně metky. Pustí se na to, dáme metky, dáme metky. Můžeš vyčít, tak si můžeš vyčít. Jo, já jsem tam taky. Pozor, vpravo není to. Dobrá, ne.
na lovu, na NHčku, na NHčku, jo, na lovu. Já mám gesket, mám gesket, mám gesket. Já budu tam hodit, to je. Máme zón, máme zón. Tada. Je tam. Tady, tady, tam. Budeme si majit, majit do zóny. Prosím, prosím. Prosím, zpátky. Ne. Yes. Ne. Co? Majit? Tady majit. Low, tady jo, jo, to je dobrý, to je dobrý, ještě hodně dobře, nice. Pojď tady dál. Mám ještě 500 dřeva, 500 dřeva. Tady týpek, bacha. Vyba se na tady rychle. Bude muset, bude muset, bude muset. Dole na lovní grani, za náma, booster. A, na těma. Jo, je, jde. Nice. Jde, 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 kam mě. Máš tam rychleš? Persimu. Jo, yes, nice. Yes. No, tady něco vzal. Jdu nahoru. Tady. Máš tady úplně kolik tady. Mám 100 dřeva. Já mám 400, nechej. Na metal, na. Jo, metal, stejně. Tady nemůžu si refreshovat, nechci si to nevadí. Full low hraj. Když tak kdyby jenom spadne dole, tak ho půjdem. Kdyby byl úplně jenom na low, úplně prostě. Nekoukejte. Beru. Máš patro? No, dřevo. Kam to jde? Enko. Když budete chtít dřevo, mluvte, jo? To je to pomáhá. Zamocenem, počkej. Pojď, já teď, to, budu zhorej. Moje. Dobrý, tak. Mám nula met. Já mám. To je fotr, jo. Zada! Musíme chvíli takovat zónu. Tady musíme skočit. Pojďte. Takže máš not? Ne. Ale já mám půjde řešit. Nice. Díži. Ježiš, to bude tak close na ten cash cup, ale... Bude, no. To jsme propásovali, že tak třeba ty piče. Já jsem se začal otočit, co?